Jdeme vás do dalšího videa. Dneska je to další tady reakce na Huňáče, protože Huňáč udělal momentálně videjko na jednu teď z nejprobíranějších věcí nebo událostí na světě, co se právě teď stala. A mluvím ano o ponorce Titan, která se potopila k Titaniku a ponorka se samozřejmě po hodině a půl ztratila a vlastně nikdo neví, co se s ní stalo. Takže se jdeme právě podívat. Já samozřejmě vím, co se s ní stalo, ale nechci tady někomu, kdo ještě neví, tak nechci tady to trošku spoilerovat, ale chci se podívat na to, jak ten den probíhal, co se vlastně stalo a tak dále a tak dále. Právě proto Huňáč udělal tady hezký videjko a já se právě jdu s váma na to podívat. Takže nalejte si zatím hackery, pokud je nemáte, objednejte je v popisku. Máte taky, doufám, že můj letní merch na sobě, pokud ne. Tak jo, máte v popisku, má tam Instagram, dejte mi tam followy. Ještě mám nový kanál Morifakci, kde dejte odběr. Díky moc. 5 lidí, 96 hodin kyslíku, jedna experimentální ponorka, velké pátrání a hromada lidí schopných odhalit pravdu o nejznámější společnosti zabývající se hlubinou turistikou. Co stojí za zmizelou ponorkou a životy v ní? Pravda je daleko rozsáhlejší, než bychom si mysleli. Až nyní totiž vyplouvají na povrch věci, díky kterým je v ohrožení nejen pověst společnosti. Dává nám pohled na hlubinnou turistiku jako mnohem rozsáhlejší a komplexnější téma plné rizik. Už od nalezení vraku Titaniku Robertem Ballardem a jeho týmem v roce 1985 je vrak přitahován odborníky, dobrodruhy i milovníky. Kámo, je halus? Je halus, že tady ta ponorka se ovládá doslova tímhle. Tímhle. To je halus, kámo. To je opravdu to, co teď držel ten pán teď, tak tím se ovládá ta ponorka. Díky tohoto luxusního parníku. Vrak byl nalezen zhruba 600 až 800 km od břehů kanadského ostrova Newfoundland v hloubce 3800 metrů. Tento masový hrob se ale pietním místem nestal. Není se čemu divit, že postupem času usilovaly různé společnosti o to, aby mohly zajistit pohodlné potopení k vraku komukoliv, kdo byl schopný dost zaplatit. Samozřejmě stále expedice za vrakem probíhala s odborníky. Jednou ze společností, která tento typ turistiky dovedla k dokonalosti, je OceanGate. No, k dokonalosti moc ne! Soukromá společnost, která byla založena v roce 2009. Společnost vznikla za účelem zvýšení přístupu do hlubin. To muselo být kámo peníze. Prostřednictvím inovací nové generace ponorek s posádkou. Společnost sídlí v Everettu ve Washingtonu a v dubnu měla 47 zaměstnanců. Financování této společnosti z různých zdrojů činí zhruba 37 milionů dolarů. OceanGate nenávání vraku Titaniku, i když na základě toho je proslulá nejvíc, ale také nabízí například týden výzkumu oceánu a prozkoumání života v něm. Generální ředitel této společnosti byl Stockton Rush. Byl uváním z toho důvodu, že byl na palubě oné osudné ponorky a zemřel jako jeden z pěti pasažérů. To je jako fakt, to jsem nevěděl, kámo, aha. Až byl vizionář a měl za sebou dost životních úspěchů. Také měl podnikání a úspěch v krvi díky jeho předkům. V 19 letech se stal nejmladším pilotem proudových letadel na světě. V roce 1984 získal titul na Princetonské univerzitě obor letecké inženýrství. Hráč doufal, že se uplatní v armádě a kosmonautice. Nicméně mu nevyšly striktní zdravotní testy. Zůstal tedy jako zkušební letový inženýr stíhaček F-15. Od kosmonautiky nakonec ustoupil a svou pozornost zaměřil na oceán. V mnoha rozhovorech říkal, že v tom vidí větší budoucnost než na obloze. Lidé budou spíš na základně pod vodou než na Marsu. Jeho manželka Wendy je dokonce pravnučka Isidora a Edy Straussových. Ti na Titaniku byli a zemřeli tam. Jejich příběh si vybral i Cameron do filmu Titanic z roku 1997. Rush byl ovšem vizionářem sahající za hranice všeho. Když to nejde, poruší se pravidla. A tak se dostáváme k ponorce Titan. Budu říkat tomuto experimentálnímu plavidlu ponorka, i když by se mnozí odborníci přeli, že to vlastně není tak úplně typická ponorka. V první řadě bych chtěl říct, že Rush věděl, co dělá a taky věděl, co porušuje. Nicméně nevíme, jak moc sám věřil tomu, že změní svět. Sám byl dobrý řečník v tom vysvětlovat, proč předpisy porušuje. Řekl něco jako toto. Myslím, že to byl generál MacArthur, kdo řekl, že se tě pamatují podle pravidel, která porušíš. A já některá pravidla porušil, abych tohle dokázal. Myslím, že jsem je porušil s logikou a dobrým inženýrstvím v zádech. Když si shrneme události, které se staly, dostaneme alarmující zjištění. Až teprve po ztrátě ponorky Titan se ozývá ze všech stran to, jak tato ponorka vznikla a byla testována. Ona třetí stranou vůbec testována nebyla. Odborník na ponorky Aaron na to dává svůj pohled. A nejen on, přihlašují si svědci z dřívějších ponorů pod záštitou OceanGate. Samozřejmě, že všichni podepisují dokument. Společnost totiž vůbec netají to, že ponorka nebyla testována s odpovědným úřadem a je to experimentální plavidlo. To
jste vědomi rizik. Nicméně, jak moc rizikový ponor Titanem bude, nevěděl nikdo. Krom tedy odborníků, kteří dlouhodobě kritizovali některé zjevné nedostatky. Titan je unikátní ponorka rozměrem. Kámo, to je na píču, ale když doslova odborníci ti říkají, že to jakoby je na píču, a tam stejně vlezeš a děláš jako ponory se soukromými osobama. To je, kámo, halus. To je halus, ty vole. Jsem jako malý kytovec. Má 6,7 metrů na délku, 2,8 metrů na výšku a 2,5 metrů na šířku. Pojme tři platící cestující, jednoho kapitána a jednoho odborníka. Tubus ponorky je tvořen karbonovou vrstvou o síle cca 13 cm. Je to pevný a lehký materiál. Nicméně v hlubokém oceánu pod vysokým tlakem, který tam je, má tendenci praskat. Prasklina v ponorce při vysokém tlaku je pro lidi konečná. Nastává imploze. O té bude mimochodem ještě řeč. Dle odborníků je kopule nejvíc odolný tvar, jenže u Titanů je kopulovitá pouze zadní a přední část. Kopule jsou připevněny k válci uprostřed speciálním lepidlem. Už to, že přední titanová část s oknem tvoří jediný vchod a východ, něco vypovídají. Titan má vydržet ponor až do hloubky 4000 metrů. Lidé v ponorce mohou strávit až 96 hodin. Nicméně je to jen teoretický výpočet krytý za deklarací. Nikde se nezmiňuje, jak moc je výpočet validní při jistých okolnostech, jako vysoká koncentrace oxidu uhličitého, a není zde zohledněn ani stav ventilace. Navíc by Titan neměl mít ani kyslíkové masky podle výpovědi svědků. Mick vycházel z od OceanGate a hodnotil navigační a sonarové vybavení jako velmi kvalitní. Co už je docela kontroverzní, je samotné řízení ponorky. Dle dostupných zdrojů byl skutečně Titan ovládán gamepadem Logitech F710. Dokonce dle vyjádření Raše je to zcela nový přístup a běží to velmi dobře, jak s tím ovladačem, tak i se dvěma dotykovými obrazovkami. Ovladač byl navíc bezdrátový. A ano, tato informace vyplula na povrch kompletně až po ztrátě ponorky. Takže on je bez kámo, takže museli mít sebou tuškový baterie navíc, nebo? Různé ovladače opravdu slouží i v letectví a v armádě pro řízení bezpilotních letounů, ale tento levný ovladač to opravdu není. To ne. Titan měl být vybaven patentovaným monitoringem stavu tlakového tělesa se systémem včasného varování. Díky tomu měl mít pilot dostatek času zastavit ponor a zahájit návrat na hladinu. To, že se ponorka oficiálně netestovala a neprošla žádnými certifikacemi, mělo být velkým varováním. Takové varování, které předpovídalo mnoho odborníků a které málo koho zajímalo. Ponorka se samozřejmě testovala v rámci společnosti, ale tedy jde hlavně o testy a certifikace třetích stran, které jsou pro každé plavidlo nezbytné a důležité. Rush měl mladý tým, mnoho z nich mělo zkušenosti z letectví a ne z hlubinného ponoru. To bylo také terčem kritiky, protože skutečný odborník měl chybět. Ponorka Titan nejde otevřít zevnitř, zvenku ji drží 17 šroubů a jste tedy v pasti, dokud... Jebeti? Ona nejde otevřít zevnitř, ani nějaký, jakože nějaký zabezpečovací systém, aby to tam nemělo, aby to mohlo když tak otevřít zevnitř. Samozřejmě jako jim by to nepomohlo, když jsi jako 3000, prostě 3 kilometry jako v hloubce, jako to ti prostě nepomůže, to kdyby si vyplaval, tak stejně jako, ti to jako dojebe, jo, ale ty vole, kámo, jebe. Pokud nevyplujete nad hladinu. Ani z malé hloubky se prostě z ponorky nedostanete. I kdyby hořela na hladině vlivem zkratu, lidé by uhořeli. Žádný únik. To dává obrázek o tom, že Rush opravdu věřil, že je Titan spolehlivý. Nepočítal tedy ani s nějakým katastrofickým scénářem. Dokonce ani pasažéři. Bohatí turisté a průzkumníci nejsou odborníky na ponorky. Navíc odborníci na Titanic a podmořský život k tomu mají také daleko. Upřímně si nejsem jistý, do jaké fáze při přípravě pasažérů k ponoru došlo k nějakému vysvětlování evakuace a probírání možných scénářů, včetně hoření elektroinstalace. Docela vtipné je to, že na Titanu byla alespoň improvizovaná toaleta. Ač sebevíc kontroverzní samotné potápení k vraku Titaniku je, OceanGate má zásluhu na tom, že víme, v jakém stavu se vrak Titaniku nachází. Stále je to ovšem zčásti turistická atrakce, za kterou si připlatíte miliony korun. Expedice trvá 10 dní a musíte předtím projít zkouškami, které ukážou, zda váš zdravotní stav odpovídá tomu, co se vyžaduje. Pak se na expedici připravujete. 2 dny jste na pevnině a 8 dní jste na moři na amatérské lodi, protože se k vraku musíte nejprve nějak dostat. Vyplouvá se z kanadské obce St. Jones. Samotný ponor k vraku trvá od 8 do 10 hodin. V každé fázi se ponor může zastavit a pokud si myslíte, že potíže Titan neměl až do soboty 17. června 2023, tak byste se opravdu mýlili. Jako první zde poukážu na dokument BBC s názvem Take Me to Titanic. V jednom případě omylem nainstalovali poháněcí trysku obráceně a zjistili to až na dně oceánu. Rush pak ovladač držel na straně, protože trysky šly stále ovládat. Pasažér z expedice z roku 2021, expedice se konají z OceanGate mimochodem každý rok, uvedl, že ponorka nebyla bezpečná.
nemohl tam stát, jen sedět 10 hodin. Také se vyskytly opakované problémy s bateriemi a tak musel být ponor v hloubce 1600 metrů přerušen. V roce 2018 38 odborníků vyjádřilo výhrady k bezpečnosti a nastínilo katastrofické scénáře a vážné důsledky pro celé odvětví. Že se tady ten neustále... 38 kámo lidí jim řeklo, že to je na píču a oni si stejně řekli, že to je dobrý nápad? Kámo, jebe ti? No tak na druhou stranu aspoň to prostě udělá to, že ty lidi, když si něco takového budou chtít koupit, nějakou takovýhle zážitkovou jízdu ponorkou, tak si nejdřív musou něco o tom zjistit. Kámo, protože vole, určitě o tom musely být nějaký články nebo něco, ty vole, že ta prostě není v pohodě. Není v pohodě ta ponorka. Ale tak jasně, že budeš věřit té společnosti, vole, prostě, jak to říkal, vole, jsme lidi. Kámo, kdo by si něco zjišťoval po ponorce, prostě. Stále inovuje a proto by testování a čekání na certifikaci akorát ten proces další inovace brzdil. Jelikož Titan operoval v mezinárodních vodách, tak se nemusel rush předpisy jednotlivých států zabývat. Sám Cameron řekl, že ponorek Titanic 8 Titaniku jsou velmi rizikové, ale stojí za to. Ve stejném roce na expedici za vrakem Titaniku přestala fungovat komunikace s mateřskou lodí 2 hodiny, než se jí povedlo zpět nahodit. Mike Race, spisovatel a účastník jedné z expedic, kritizoval Titan za to, že je to vlastně loď s motory, co vypadají jako větráky na stole a ovládá se joystickem, co můžete mít doma. Dál tu mám informaci a to od samotného bývalého pracovníka Ocean Gate, Davida Lakridge. Ten nadřízené v roce 2018 varoval, že se nedostatky v karbonovém trupu dají odhalit pouze s dostatečným testováním a přísnějšími testy přes certifikovanou agenturu. Když to nepomohlo, napsal dopis vedení o tom, že se netestuje, jak by mělo. Tímto si spečetil své fungování v Ocean Gate. Samozřejmě ho nikdo nebral vážně a vyhodil ho i se žalobou za vyzrazení důvěrných informací. Lockridge zareagoval proti žalobou za nespravedlivé propuštění a celé to vyšumělo. Lockridge se nyní nevyjádřil ani skrz právníka, což se nedivím. K Titaniku se zhruba každá z typu ponorek od různých společností dostane za 2 hodiny. Tedy ponor do 3800 metrů trvá 2 hodiny. Titan ve 4 hodiny EST měl zahájit ponor. Podle americké pobřežní stráže se to opozdilo. Titan zahajuje sestup až v 7.30. Samozřejmě nejdřív jsou nutné procedury k samotnému zahájení sestupu a ty zabudou 30 minut. Samotný sestup je zahájen v 8.00. Titan hodinu 45 minut po ponoru, tedy v 9.45 místního času v sobotu 17.6.2023, ztrácí kontakt s mateřskou lodí Polar Price. Tam má vysílat signál každých 15 minut. Na palubě jsou britský miliardář a dobrodruh Hamish Harding, ředitel Ocean Gate Stockton Rush, veterán francouzského námořnictva P.H. Nargelot a pakistánský podnikatel Shahzada Dawood. Ten měl sebou i svého 19-letého syna Sulemana. 15.00 se má Titan vynořit na hladinu. To se však neděje. Americké pobřežní stráži je Titan hlášen jako nezvěstný až v 17.40. A dokonce kanadské pobřežní stráži je hlášen jako nezvěstný až v neděli ve 21.13. Až nyní je tedy spuštěna plnohodnotná pátrací a záchranná akce. Odborníci vedou diskuzi o tom, jestli ponorka nezůstala zaseknutá ve vraku, jelikož tam dřív byly dosti riskantní manévry. Titan může komunikovat s mateřskou lodí skrz textové zprávy. Poslední signál z ponorky je zachycen v 10 hodin v sobotu. V pondělí je vymezena oblast pátrání a začíná boj s časem. Ono se to nikdy moc neuvádělo, ale udušení není jediný problém posádky. Pokud vypadne kompletně zásobování ponorky elektřinou, brzy v naprosté tmě bude posádka čelit pouhým 3 stupňům Celsia na dně oceánu. Americké a kanadské lodě a letadla spěchají na místo. Skazují se sonarové boje, které mohou monitorovat až do hloubky 4000 metrů. Úředníci žádají o pomoc komerční plavidla. Oblast pátrání je rozsáhlá kvůli proudům a tak podobně. V úterý v 6 hodin ráno se prohledalo až 26 000 km čtverečních. Bohužel bez výsledků. Mezi tím rodiny potvrzují identity pasažérů. Kámo, to je kus jak koko. Ve 13.00 vydává americká pobřežní stráž, že kyslík plavidlu Titan vydrží na 40 až 41 hodin. Během úterý se také ozývají neidentifikovatelné zvuky. To dodává naději, že jde o bouchání do trupu Titanu. To se dělá, když se stane nějaká katastrofa, aby na sebe posádka upozornila. Bouchání je v 30-minutových intervalech. Bouchání ustává a znovu se objevuje po 4 hodinách. Bohužel zdroj se nedaří najít a data jsou zatím neprůkazná. Ve středu 21. června 2023 se ve 2 ráno vypouští další sonoboje a se chytávají zvuk. V 6.45 jsou rozmístěny těžké stroje a ponorky jako poslední pokus najít plavidlo Titan. V 10.00 se objevuje informace, že se nasazuje francouzská loď s podvodním vozidlem Victor 6000.
Toto podvodní vozidlo má i robotické paže na případné odstranění materiálu, ve kterém Titan mohl uvíznout. Také se dostane mnohem hlouběji než vše, co je nyní nasazené. Loď ale dorazí až v 19.00. Mezitím se objevují šokující informace o bezpečnosti. Ve 22.00 se znovu objevuje bouchání v intervalech 30 minut poblíž vraku Titaniku. Ve čtvrtek 22. června 2023 v 6.00 zbývá hodina k vyčerpání dýchatelného kyslíku v plavidle Titan. Nastává kritická fáze hledání. V 6.45 se všichni připravují na nejhorší. V 7.00 doplouvá na místo francouzská loď s bezpilotním vozidlem Victor 6000 a zahajuje pátrání. Kyslík už podle Kálo, to ti jebe, to co je za vozidlo? Oficiálních propočtů Ocean Gate vypršel. Je to po 96 hodinách. Viktore! V 7.07 dosáhla hlubiná robotická ponorka dna Atlantu. Musí stát pěs jako kot. 14 se stále pokračuje v pátrání, i když už v takovém smutnějším duchu. Další ponorka, která proskumávala vrak téměř 200 hodin v minulosti, a další vybavení budou brzy nasazeny na pátrání. V 11.50 se objevuje pole trosek v pátrací oblasti poblíž vraku Titaniku. Později jsou trosky identifikované jako části konstrukce ponorky Ocean Gate Titan. Ještě ten den jsou cestující této expedice prohlášení za mrtvé. Nicméně pátrání pokračuje dál. Nyní již po tělech. To je ovšem stíženo nehostinným prostředím, kdy těla unáší proudy a také slouží jako potrva pro morské živočichy. Odborníci věří, že se těla pravděpodobně najít nepodaří. V dobu, kdy vzniká toto video, je pátek ráno a těla se stále neobjevila, i když vyšetřování je stále v plném proudu. Také se už rodí informace, že vysoce postavení lidé z americké armády měli o osudu Titanu vědět dřív, díky přísně tajnému detekčnímu akustickému systému. Ten má armáda používat na detekci nepřátelských ponorek. Systém měl impulzy zaznamenat jako zvuk brzy poté, co Titan ztratil komunikaci s Polar Prince. O tomhle, kámo, vím, ty vole, tady ta, já jsem o tom viděl nějaký článek, už ale díl předtím, a říkal jsem si, že to je jako píčovina, ne, ale jako dává to docela logiku, že na konci druhé světové války, nebo studené války možná, tak americká vláda udělala to, že se hrozně báli invaze z Japonska proti ponorkám, tak kámo udělali prostě nějaký sonar, který kámo dosáhne vole skoro na celý oceán a tak dále a vždycky se jim to prostě odráží, tak jako to mají netopíři, ten radar, to je stejný jako máte u policejních radarů, že se to odráží tam a zpátky ten signál a vlastně tím získáte, kde to plavidlo je, jak rychle jede a tak dále. A vlastně oni získali to, že věděli o tom, že už dávno, už v tom víkendu, v tu neděli, viděli, že ta ponorka implodovala. Ale prostě, protože to je tajný zařízení, tak to nechtěli dávat ven, že jo. To je jako logický. Tuto informaci předložil Wall Street Journal. Zvuky armáda zveřejnila až dnes, tedy v pátek po půlnoci, i když je měla zaznamenat už v sobotu 17.6.2023. Co se nejspíš stalo, došlo k impulzi. I když to není definitivní, právě zveřejněné výsledky americké armády tomu dost nasvědčují v kombinaci s jedním ze scénářů. Impulzi je vlastně opak exploze. Objekt se zhroutí do vlastního objemu, nebo je jeho integrita narušena vyšším tlakem prostředí, ve kterém se nachází. Stačí malá prasklina. Tlak se Pokud nevíte, jak vypadá imploze, tak já vám to tady najdu v rychlosti. Tady třeba videjko. Takhle vypadá imploze. A to je, kámo, ještě při malém jakoby tlaku, jo? Tohle určitě není tak velký kov, jako je v té ponorce malý. Takže ta ponorka prostě zmáčkla se a bouchla. Vyrovná směrem dovnitř. Takže to není, že by se pomaličku smršťovala, až jako jste mrtví. To by byla hrozná smrt. Tady v tu chvíli, když nastává imploze, tak vlastně vy ani nevíte, že jste umřeli. Prostě to je tohle, kámo. Prostě ani nezaznamená to, že jste umřeli. To je hustý, no. To velmi rychle. Posádka nemá žádnou šanci a smrt přichází okamžitě. Celé se to stalo pravděpodobně v rámci milisekund. Na oficiální závěry vyšetřování se každopádně ještě budeme muset chvíli počkat. Stejně jako na to, zda se podaří těla najít nebo ne. Titanic si bude obětí dávno poté, co se potopil a nastínuje novou kapitolu hlubinného potápění. Co na celou tuhle situaci říkáte vy? Napište nám to prosím dolů do komentářů, trochu se tam rozepište na tohle téma, rád si to pročtu. Pozor. Já jsem, kámo, hele.
takhle, to, co se stalo, je třeba fakt jako hrozný, jakože fakt hrozný, co se stalo. Na druhou stranu zase se stane to, že se dají větší předpisy na tady ty ponorky, dá se větší důraz na tady ty návštěvy mořského dna, prozkoumávání a tak dále. A zase to zabrání horším případům, než je třeba tady ten. Třeba. Třeba ne, ale myslím si, že určitě jo. Takže zase něco špatný k něčemu dobrý, ale tohle je hrozný. Tohle je hrozný, co se stalo ještě, když vyplavaly na povrch vlastně ty informace o tom, že už se o tom dávno vědělo, o těch formulech. 38 expertů řeklo, že je s tím něco špatně. 38. Kolik, kámo, potřebuješ víc? 50, 100, 1000 lidí, aby ti to řeklo? A pomohlo by to, kdyby ti to řekli? Nevím. Takhle to asi mělo být. Dámy a pánové, děkuji mnoho, že se koukáte tady to videjko. Pokud se vám líbilo, určitě dejte lajky, komenty a odběr, jestli to moc rád. Dole máte samozřejmě hackery, Prucajci, pořídíte vám tam taky samozřejmě můj merch, taky moc rád, dám na ten nějaký nákupek. A Instagram a hlavně můj další YouTube kanál, který se jmenuje Morifakce, dejte mi tam odběr. Zdi se, mějte krásně. Ahoj!